Golf s přáteli a Tomáš je zpátky z dovolený. Let's go! Nestratil jsem se na Islandu. Ahoj. Zpátky. Tomáš se nestratil, doufejme, že se nestratí ani v mapě, která se jmenuje Sonic 3. Aha, dobře. Jo, není to Sonic, ale Sonic. A vypadá to hezky, to je celkem propracovaný. Kamu, copyright issues prostě. No, jako myslím si, že tam možná byl ten důvod. Možná lehký problémek. Hele. Já vůbec nevím, jestli jdu správně, takže uvidíme. Je tady samozřejmě zapnutý kontakt, kdyby vás to zajímalo. Jo, to je skvělý, no. Na to jsem čekal celou dobu. Jako tři šťouchy, no. Mohli to být dva. Na dva, ale... já jsem to dal na dva hezky. Aha. No, on to není konec ještě, kamer. Tam nebyla vlajka, já nevím, co jsi přesně myslel. Jo, tady je jo, vlajka. Takhle. Počkej, jak to, že to dal Radin na tři? Radin našel nějakou jinou cestu. Jo. Našel asi. Jo, Radin našel jinou cestu. Vy jste nedávali pozor, co? Ty vole, já jsem projel po rantlíku zase. 6. No tak, no tak to je start, tohle je start po dovolený, ty vole, fakt. Tohle se mi moc jako ne... No ty jsi to jako dlouho nehrál, víš. No. Ach, tak jo. Dobrý, hele, tento hrál celou dobu, když jsem byl pryč a je tam na 5, tak... Tohle se mi nelíbí, ale to nevadí, prostě rady je ve vedení. Rady zatím. Je ve vedení. Takže... Hledám zkratku. Neudělám stejnou chybu. Počkej, kde je ta jamka? To je jako... Jenom ti to musíš se otočit, vole. Dobře, zkusil jsem taktiku. Zkusil jsem taktiku, nevyšlo to. Do prčic. Okej. Okay. Kdybych si aspoň pamatoval, kolik jsem dal naposledy. Čavonzo. Nazdar. Ty vole. To je prostě jako, že skáčem z jednoho místa na druhý. Co to bylo? Já jsem jako narazil. Ne, tam je neviditelná textura. Ne! Kámo, já jsem tady měl takovou taktiku a už jsem se tam málem dostal a vykoplo mě to. Kámo, co to bylo za neviditelnou texturu divnou? No. Dobrý. Kámo, tak já jsem dal zbytečně 4 šťouchy, bych chtěl jenom říct. Počkej, jakože jsi to dal na 4 šťouchy celou tu mapu? Ne, že jsem jakoby promarnil jsem 4 šťouchy na začátku tím, že jsem se snažil jít jinou cestu. Ne! Skoro jsem to dal na 6. Ne, jsem to přeskočil. Já jsem taky přeskočil, odrazil jsem to zpátky a bohužel mi to nevyšlo. Takže... 8, jo? Okay. Kam mám jít? Nahoru. Na, jakoby přímo před sebe, no. Jo. 30 sekund, aha, super. To je v pohodě, to dáš. Dobrý. My ti věříme. Dobrý. Tak asi to dám, viď. Ty vole, co to je za jump tady? 20 vteřin, to zvládáš. Kamo, já jsem mohl být na 6. Já si myslím, že Tomášův návrat prostě jako k hraní golfu bude asi pozvolný. Kamo, vy máte 8 a 7. Já jsem mohl být na 6 a já jsem 4 šťouchy na začátku snažil jít jakoby úplně na druhou stranu a říkal jsem si, tak kámo, teď to bude zkrátka jak svině. A prostě vůbec nebudou tušit. No nebyla, no. No Tomášův vstup do této hry bude pozvolný, to jako... kde je ta jamka? Zjistíme. Jo, chápu, aha. Dobře, tak to nebude tak jednoduchý. Ne! Ty vole, já se do toho netrefím. Jo no, je to strašně je to těžký, kámo, já nevím. Jsem. Já zase nevím, kam šel. Kam slyšel ty, kámo, Tomáš, kde mi to, kam je to portlo, WTF? Ale 4 dobrý. Nice. No, tak tam bude na 3, vole, no. Aha, proč je udělaný takhle, že tě to jako... Zastaví, no. Prostě schválně zastavuje, když bys to mohl dát krásně. Jako já si myslím, že by tě to tam stejně neodrazilo, no, ale jako i tak. Ale musím říct, že to je hezká mapa, jako propracovaná. Kam jedem? Aha. Pryč? Jo, chápu. Dobře. Teď kdyby nás to vyresetovalo, jo, ne? Tak byste asi byste měli jako začít, kuci, protože my jsme třeba teď s Honzou v sobě. A jakoby znám to, aby že dáme oba dva ve stejnou chvíli šťouch a nevíde to vůbec. Dobrý. No. Ježišmarja, kámo, no tak já jsem trefil úplně blbej úhel. No tak to ne. Kdo do mě šťouchnul teďka? Mě to poslalo úplně dozadu. Úplně dozadu mě to poslalo. Jo aha, ty když to... Tak to je super tohle. Tak tohle je pecka. OK, tohle se mi asi nevadí teď. Ne, tohle se mi vůbec nevadí. Tohle je dobrý. Hop. Dobrý. Střílej rady. Ne! Já jsem to viděl, bylo mi to... A vy jste do sebe narazili? Ne, já jsem pro kolem té jamky.
8. Ne, to bude taky moc, to bude taky moc. Tak kolik jsi dal Rady? Na 8, bohužel. Na 6! To je dobrý, to je dobrý, protože Rady mi neutíká momentálně. Neutíká? Je tam šance, je tam šance ho dohnat. Já jsem se tam pomalu doplížil do popředí. Jo, chápu. Wow. Aha, super. Jasně. Takže tohle vypadá jako moje pinball, tohle je jako pinball, chápu to správně. To vypadá jako pinball. Jolo. Tady je víc možností, kam se dá jít. Kde to sem? Ale já zkusím jít sem. Ho! Ho! Ok, nevím, jestli to byla správná cesta nebo špatná, ale chtěl jsem ji vyzkoušet. Ne, špatná. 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 Rady, neopisuj. Rady, neopisuj. No to teda budu opisovat. Neopisuj. Krásu, špatná cesta. Co to má být ta svatozář, jakoby nad tvojí hlavou? To jsem já, svatý člověk. Vůbec se nechováš jako andílek tohle. Jo? Ne? Jo? Počkej, myslíš, že ho trádám? Let's go! Let's go! Cože? Kámo, tak to bylo lucky. Tak to ne. To bylo extrémně lucky. On ani neví jak, kámo. On ani nechtěl. Ne, nevím, jakože reálně nevím. Já jsem prostě šel do trubky a pak tě to dal do nějakého portálu, ale úplně omylem. Tak ty sice nejseš DJ, ale lucky boy teda seš pěkně, jako to... to zase jako klid, ty vole. Ne, to byl špatný úhel. Mhm. Rozhodně špatný úhel. Jo, já už vím, co jsem měl udělat, jasně, tak to... Mhm. Teď už je pozdě. Teď už jdu se Radim tady prostě, jako už jsme se tomu komitnuli. Já jsem levej, ale... Odejdi! Ty odejdi. Okay. Dobře. V pořádku. Ten oheň to jako nic nedělá? Ne. No, jako musíš tím projet. Nic, no. Co? Dobrý. Úhel odpalu, vole, úhel dopadu. Vůbec nerovná se to. Vůbec. Ah! Aha, nabralo mě to, kde jsem? Kde jsem? Čepele. Jedeš. Jo, jedu nahoru? No prčic. Dobrý. Kamo, já mám 8. Já mám už taky 8. Vůbec žádná hamba. WTF, jak nás takhle veze nahoru, to je cool. No, 50 vteřin, tak snad nás to přiveze ještě někdy. No. Ty už jsi to dal, Rady? Já jsem se blbě podíval na začátku, ty vole, no. Teď. A Rady to dal na 8. Jo. To si myslím, že já se nedám na 8. 9. Tam byla nějaká rychlejší cesta? Ne. No, byla na začátku, jak byl ten vole rajdík, tak kdyby si vyjel až nahoru, tak tam byl boost a podle mě by ti to hodilo až nakonec k tomu víru. Pojď, dobrý. No, my jsme to trefil. No, my jsme takhle vejsnuli prostě třeba 6 šťouchů podle mě. Jo, takhle. No je potřeba víc koukat prostě, jako je potřeba víc koukat a pozorovat. Hele, nejste zas tak extrémně daleko ode mě, to bude dobrý. Já jakoby vidím taktiku tady, ale nevíde, jo. Dobrý, Rady zkusil za mě, tak pojď. Já vás nechám vidět, nefungovalo jakou taktiku chcete. Chvíli jsem doufal, ale bohužel to nefungovalo. A budu pokračovat dál. Já vždycky jako koukám po té mapě, jestli se nedá jít na nějakou vedlejší... No stopro, tady stopole stopro můžeš jako hodně zkrátit. Okej. Okay. Tady to je prostě, tohle nejsou těžší jenom vyžadou hodně šťouchů. Ne! Takže můžeš poměrně jednoduše vystroukovat. Kámo, já jsem skočil zpátky na ten začátek. Ty jsi dal R-ko? Ne, já jsem dal moc velký šťouch a ono se to odrazilo nahoru a schodilo mě to na tu skluzavku, na který jsme začali. Na 6. Takže já jsem zase na začátku. Na 6. Rady na 7. No, mě to hodilo na tu skluzavku nahoře. A musel jsem to jít znova. Jako stopro to tady šlo někde zkrátit. No muselo to jít, jako to není možný. To je fakt hustý, ten svět. Jakože když si teď dáš Rady freakem a podíváš se prostě kolem, tak to je hrozně hezky udělaná mapa. Já si myslím, kámo, že kdybychom se odrazili správně, tak by si mohl spadnout do tý, jako, jak je tam ta zmrzlina a to je ten doktor, nebo nějak se jo, asi jo, tak by to bylo hole in one, si myslím. Tomáši, máš 30 vteřin. No, mě vyhodila tady ta věc. Dej maximální. Já jsem dal maximální a schodilo mě to dolů, vole. Dej maximální. Maximální. Maximum. Jo, mě to předtím schodilo dolů, vole, mimo mapu. Tak se nedal maximální, ale. Vole, dal jsem maximální. 11! Kamo. Wow, okej, okay, takhle nás to rovnou vyhodí na začátku.
Dobře. Pohodě. Jedu vepředu, kámo. Jsem první. Kámo, já vidím sebe vepředu, tak ty nejseš absolutně první. No tak já se vidím vepředu, kámo. No tak to se vidíš já špatně. Já jsem vepředu. Ne. Já vidím tak sebe, pak vidím někoho smašlý a pak někoho se svatozáří. No já jsem smašlý, vole. No, tak jasný, já jsem svatý člověk. No. Rady je svatý člověk. Rady je 100% svatý člověk. Ale myslíš, že teď třeba minutu a půl pojedeme a pak nám zbyde 10 vteřin na odpal nějaký těžký. Jo, jo. Bez tak. Kráso, kam to Tomáš až dovezlo? Jo. Ty vole, já jsem dojel na hranu tady. Hmm. Takže mě to neschodilo dolů. Teď je otázka, kam mám jít teda. Jo. Jo, tak tam asi ne. Já jedu po ledu. Já jsem zaseklej v ledu. Nebo ve sněhu, to je sníh. Okej. Okay. Tam je, mimochodem tam vzadu je neviditelná textura, jo, kdybyste to chtěli jako zkusit náhodou. Wow, jasně, rozumím tomu. Chápu, kudy běží zajíc. Nekolik. 4! Tak kráso. 4! Nice! Já jsi to chtěl dát tak jako, že bych se tam jako doklouznul, jo, ale... ne. Spíš ne. Tady v podstatě jde taky. Tak tady jo, tady bys už... skočit mohl. To je možná jednodušší, no. Zkus, no. Jo, no, ne, ne! To mě mrzí, 30 vteřin. No tak teď už nemám na výběr. To by bylo blbý, když to nestihnul. Teď to prostě musím frknout takhle. Ne, do prčic. No je, teď než ho to zastaví. Tak teď, ne. 20. Ne, já se vystroukuju tady, co? 18. To se mi nelíbí, to se mi nelíbí. Jeee, jakože se ještě nezastavil na tom ledě, Yes! No. Ne, ne! Yes! Ty krásno. Let's go! Tam 8 vteřin zbývá. Měl jsem lehký stres. Jakože cítil jsem lehkou vnitřní stresovou situaci. To jako nebudu lhát. Zase jedem. Super, díky. Okej. Tak já tady nic nevidím. Rady! Jo, díky, díky Tomáši, díky. Jo, tak dobrý, to byl ty, no. Jasně. Easy. Kolik to bylo? What the fuck? Ne! Jdu do mě! To je, kámo, šmejcký. To je tak šmejcký. Já se zase vystroukuju. Rady, odejdi. Tohle je hodně šmejcký. Jako s tím lávovým jezírkem, stoj, do kterého stoj, Tomáš stoj. Zajede. Jo! Yes. Ty kretene! Ty seš úplně retardovaný! Samo, já tě nenávidím, vole. No a teď se tam netrefím. Kam? Já jsem se tam zastavil, vole, a on je schodí do lávy. Kamo, ty máš postižení nějaký. Tak za tohle půjdu do pekla. Kámo, tak... Tohle, jakože no, to... dobrý, a já se vystroukuju, vole, já se tam teď netrefím. Fuf, ty vole, díky. Kolik zbývá? 9, chápeš? Já jsem teď třeba musel dát 5 šťouků, abych se tam dostal zpátky. Ty a dostal se tam? Jdu taky šťouků, že jo? No jedu, ale taky otázka, jestli to stihnu. No, že? To bude těsný. Musíš to dát jako na první dobrou. No? Musíš to dát na první dobrou. Nahoru. Dej plnou. Šikmo nahoru, plnou. Šikmo na... Šikmo! Jaha, já ne... Tak ale tohle to prostě... Kráso! Ty kráso! Kámo, tak tohle jsem nečekal, já už jsem tady chtěl dát nějakou jízdou poznámku, ale ty kráso. Kámo, jsi takovej had, ty vole. Já jsem dal 5 šťouchů, abych se tam dostal zpátky a pak jsem to málem nestih, vole. Já se fakt hrozně omlouvám, mi to líto prostě, nechtěl jsem to udělat. Co to tady je, vole, za světlo? Světlonož. Co to dělá? Nic. Jenom aby bylo světlo. Ty vypálí vole. Tě to jak lupa. Aha, to fakt nic nedělá. No jasný. Bych chtěl hal. Super. Do prčic. Do prčic! No, tak tohle je hrozný. Yes. Já nesnáším ty ghosty, kámo. Ne asi. Jo, my máme přejít až tamhle. Jo.
To je skvělý. To je skvělý. Kamo, karma funguje. Výborný. Karma funguje. Karma mi to teď tak vrátí, já stranu na 10. Ty tam seš, vole, my tam ani nejsme. Jaha. Tak to jo. Tak ty to musíš. Jaká karma jako? No. O jaký mluvíš karmě, vole? No, že jsem to dal na 10, že mi to trvalo tolik pokusů prostě. Já mám 9 teď, vole. No, tak teď to budeš mít na 10, že jo? A nebo na 11. No, nepaky. Yeah. Rady. Ty maličko nestíháš. Mně už je to jedno, jako jestli se teď vystroukuje, já mám 11, vole. Beru to pozitivně. Já to neumím prostě střelit, tady ty střely, vole. No. No, tak teď bys tam byl, stačilo víc doprava, podle mě. Víc doprava, ale to nevadí. To se stane. Tohle se občas může stát. Tak jo. Aj. Aha. Jak to, že já jsem se zastavil? To nevím. Jako, ne, že by mě to vadilo, samozřejmě. Ale nechápu, proč tebe to poslal dolů. No, let's go. Dobrý. Já vlastně ani nevím, kam jdem zas. Jo, už to vidím. No, ty jsi dobrovolně skočil do té díry, která tě vrátí zpátky. Vrátí zpátky? No. Vrátí zpátky? No. To byla past, ne? Kamo, já už jsem si říkal, ty, já jsem tak dobrý, jak jsem se tam trefil prostě na první pokus, vole. A on to byl jenom prach prostej bait. Kráso, stihnu to vůbec za tu minutu tam dojet? Oh shit. Ty kráso, tohle to bylo dobrý, tohle to bylo dobrý. Dobrý. Stihnu. Ne, to bylo moc, to bylo moc, to bylo moc. To je v pohodě, kámo, rady je mimo mapu teď. Pohodě, 8, jsem tam prostě, jsem tam na 8, to je dobrá mapa. Jakože líbí se mi, že ty mapy prostě, nebo že tahle mapa nemá jamky zadarmo. Že prostě jako tam fakt musíš dojet. To bylo trošičku spicy. Ale Tomáš, co se stalo? Nic, mě spadla hra. To mi spadla, zdal forfeit. Ne. Snaž to, já bych nikdy nedal forfeit, vole. Zdal forfeit? Já jsem v golfu nikdy forfeit nedal. Ty zdal normálně forfeit. To vy mě vždycky nutíte a já forfeit nedávám, vole. Přiznej to, Tomáši, že zdal forfeit. Nedal jsem vůbec nic, vole. Neobvinuj mě tady z něčeho, co jsem neudělal, vole. Já si myslím, že zdal forfeit. Mně spadla hra, vole. Já mám trochu strach. Už se zastav! Do prčic. Ty vole, já jsem to věděl. Já jsem to věděl. Co jsi věděl? No, že když dáš plnou, tak to nedopadne vůbec dobře, vole. No to právě, že vůbec. No, tak jo, tak enjoy. Kámo, dopadlo to skvěle. Jo, skvělý, tady je textura, vole, vylezla ze zdi, tak mě to odrazí zpátky. Ze zdi? To je přesně to, co jsem chtěl. Na mě. Tupě. Tupě zírá, vole. No. Ping pong! Boom! 6! Wow. Jo. Wow. Jsem to nikdo neměl, kámo, tady 6. Rady, jsi dobrý. Fakt dobrý, jsi dobrý, rád bych ti řekl, Rady, že jsi taky dobrý. Jo? Nepodceňuj se. Myslíš si, že tady funguje? Ne. Kámo, já taky asi chci zkusit tu jámu zpátky. No. Cože? Ty vole, to by mohlo jít. No tak, vole. Tak ne. Užijte si to, kuci. Co máme užít? No, užijte si to. Já už jsem svý 4 strouky proděbal, tak já už jdu. Ale pokračujte, možná jo, ono tam je asi schválně udělaná ta zábrana, co? No za prvý je tam textura, po který přejedeš, když se na to snažíš jít, a když z ní se skočíš, díky. Nemáš díky. Já jsem jenom stál na místě. Když z ní se skočíš, tak tě to respawne, protože na tu jamku jít nemůžeš. Tak aha, tak to jsme oba dva promaradili pár strouků, ale to nevadí, to nevadí. Já tady ty strouky mám prostě. Tyvo, já jsem měl dát větší. True. Já jsem měl dát větší, ty vole. Ach jo. A to jdeš prostě. Dejponou, Honzo. Dejponou. Jenom sem stačí jít, ne? Jo. Kam? No, abys to nemusel obcházet. Ah, ty krásky, kam jste šli? Já jsem se bál, že... No nic, já jsem za tebou.
What the fu? Jo, aha, hezky, hezky, co hezky, to hezky. Bylo? Fakt dobrý, kámo, fakt dobrý. Kámo. Čum, teď se netrefí a vystroukuje se. No já se vystroukuju. Dej tři, vole. Škoda, kámo, neměl jsem říkat, kolik má dát. Děkuju, dal jsem to na 12. Kámo, 12. Dal jsem to na 12. Ty jsi to dal na 10, Tomáši, co mě judžuješ? Protože jsem 4 šťouky na začátku zkusil jít do té jamky a pak mi došlo, že to nejde. Ale já vole. Taky. Tak ses mohl koukat na mě, když seš pan Čekáček, vole. No, tak Tomáši, jestli tady někdo z nás dvou je pan Čekáček, tak to seš ty. Bylo to jakoby uznaný i v komentářích. Aha. Prostě jo. Jakoby valnou většinou. To jsi byl ty rady? Co? Ne. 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 Někdo do mě strčil, právě na mě někdo spadnul. Díky prčic, moc. Prčic, co to je? Golf? Ty krás, tak někdo dobře odrazil. To jsme se někdo srazili. Jo, ale mega jo, tak dobře. Tak jsme se srazili, no. Tak jakoby mega dobře bych to nenazval, jako, ale... Pro mě celkem jo, abych řekl pravdu. What the sigma? Pojď, pojď. Ty kráso! Oh! Ne! Ty kráso, já jsem trefil. Nevím počkat. Jak. Nevím jak, já počkat. To přiznám, jo. Ale já trefil jsem to ze spodu. No to pojď, jsem stejně na 6. No tak jsi dobrý, Tomáši. Kámo, dobrý, jako k ničemu, no, jako, no. Jako pořád prostě není... Jsou tady ještě jamky, konec. No. Jsou tady ještě jamky, jsou to jamky. No. Hele, jsou jamky a nejsou jamky. Jo? Mhm, Zajímavá teorie. Na tom se shodnem. Zajímavá teorie. Ne, já myslel, že to přeskočím už. Prčic. Dobrý. No, jasně, že ne. Jasně, že ne. Dobrý. Tak. Kámo, tak já jsem teď úplně vejstnul. Já jsem teď úplně vejstnul. Strašně moc, zbytečně. Jo. OK, na tři. Ty mini v tom. Jsou příšerný, kámo. Ty mini v tom jsou pecka. Tak jo, vítej nahoře, Tomáši. Vítej. Teď bych dal tak dva, jestli můžu dát radu. Tak bych dal dva. Jestli nemůžu dát radu, tak jí dávat nebudu. Díky. Kolik jsi dal? 1,5, díky. To je v podstatě 2. Jo? Jo, aha! To je v podstatě 2. Jdem nahoru, vole. Jako za okruhu je to nahoru, přesně. Mhm. To vypadá jako nějaký bullshit. To vypadá trošku jako nějaký bullshit. Podle mě záleží, jestli se odrazíš, kam skočíš. No. Okej. Okay. Tady nahoru se teda musíme dostat. Super. Super. Jo, takhle. Ty vole, já jsem se zastavil vorantlík. Já jsem tam na jednu už jsem mohl být nahoře tady. A teď se tam netrefím samozřejmě. Chill, rady, chill. Ne, to mě tam stejně nedostane. Stoj, prosím! Dobrý. Jo, já jsem to přeskočil. To bylo těsný, to bylo dost těsný. Okej. Okay. Ty kráso, na pět rady. Zatleskám se sem rady. Ne. Dám to na 6? Dám to na 6. Je to tam! Co se tady děje? To je předposlední jáma. I kdyby ses to snažil přeskočit, tak tady bude nějaký bait klasicky. Bez se tady bude nějaká cesta, no ale... Tak jdem. Wow. Klídek, kámo, klídek. Tak jdem. Půjdeme legitimní cestou, protože to je to, jak to děláme vždycky. Aha. Vůbec. Nevím absolutně, o co jsem se dobrý. Odrazil, ale dobře. Dobrý. Dám si šťouch navíc teda zřejmě. Stůj. 4. Jsi dal na 4. Já jsem dal teď zase malou. Dráš taky. Skočím to? To neskočím. Ne. Tak ne. Ne. Čum. Na 5, to znamená, že teď máme stejně bodů, že jo, Rady? Já nevím, asi jo, možná. To znamená, že máme stejně... OK, poslední jamka. Teď je to, kdy se rozhodne. Kdo z nás to vyhraje? To bude taková ta easy jáma.
že to bude hole in one jama. Jo. A my budeme jako, OK, remíza prostě. Hustý. Ty vole, to je fakt jako, ale hezky udělaná mapa. Jo, je to jako... Ten to dělal jako, s tím vyhrál. Někdo si s tím dal práci. Kde jsou ale penízky prostě, kde jsou ty coiny? Podívej se doleva prostě, to je asi jenom tour teď už jako tý finální mapy. Myslíš, že už jo. To jenom dojede a dá to hole in one? Jako je to možný, vypadá to tak, tam máš Sonika. Sonic, myslíš? Sonic, pardon, není to jo, Sonic, jo. Je to Sonic. Můj oblíbený prostě herní hrdina Sonic. Yes, je to tam, tím pádem je to remíza. Rady, gratuluju, jo, děkuju. Dobrá práce. Tomáši, mistr Čekáček, musí to přijít. Tomáš, prostě, jako my jsme na tebe teď počkali, na dovolený, a teď prostě je na čase začít hrát. Dobrý, super, paráda. Podívejte se na Tomášův kanál, dneska jsme tam hráli Uno, u Radyho bude zase nějaký golfík a vidíme se příště. Čus! Čau. Zdar.